vítám na naší příbuzné vesnice. Doufám, že se vám náš rybí příběh bude líbit. Takže teď už se pohodlně posaďte a udělejte si na nás chviličku a podívejte se, jak jsme pro vás tenhle příběh nacvičili. A já už předávám slovo hercům. Ahoj, nazdar, rodiče, my jsme děti z vesnice. Užijte si zaspívání a o rybách povídání. Byl štědrý den a Bohouš s maminkou šli vybrat kapra a koupit věci na salát. Bohouš, povíš co, počkej tady na mě chvíli u ryb. Já ještě vyberu věci na salát a třeba nějakého hezkého kapříka tady vyber. Jo, počkám tady. Tak ahoj. Prázdniny, prázdniny, to za chvíli končí. A vy si tady jen tak plavete a žádná škola vás nezajímá. V tom se ozval kapr Majda. Hele, další škola, co tu fňuká. Kapr Lucka pokračoval. Spíš my bychom měli o Vánocích fňukat, nemyslíš? Do toho se přidal kapr Eliška. Ale my ti radši něco zaspíváme. Jsme úplně zapomněli na tu hvězdu.
kapr Máťa se nechápavě zeptal. Jakou hvězdu myslíš? Do toho nedočkavě skočil kapr do my. Já vím, to co byla vidět z každého potoka, když se Ježíšek narodil. Kapr Pája to doplnil. Jo, tu co dovedla mudrce takový kus cesty až k malému Ježíškovi. Bohouš to všechno pozorně poslouchal a pak povídal. Asi máte něco společného s Vánoci. Ale moc rádi asi nemáte, co? Na to kapr Elenka povídá. Nemáme, ale my už tam umíme chodit. Kapr to nikdo vysvětlil. Musíš se umět správně tvářit, asi takhle. Kapr na ty to uzavřel. Ale přesko, i když na nás dojde řada, stejně budeme zpívat. Bude ho dost, ať už si kdokoliv si umí.
vám tam komík. Tonda, Tonda Vavřička. Připravila dětem pod stromeček. Dětičky ode mě dostanou dáreček, pojedeme do Prahy, pojedeme do kina. Nebojte se, nebudou nikde chodit v mrazu, takže oblékněte tak jako pohodlně, ale zároveň tak, jako že jedeme do Prahy. A my se v takovém jednom velkém centru, neřeknu v jakém, abychom měli aspoň nějaké překvapení, se tam budeme bavit u filmu a potom si někam zajdeme na nějaký dlabaneček, takže když dětem dáte nějakou korunku, tak budeme moc rádi, protože jsem ohlásila obědy, takže možná lepší než nějaký řízek v baťovu, bychom jako uvítali nějakým jako jiný pamosek třeba, jsme se nebudli, že máme chuť. Takže to je jenom informace pro vás. V tom plánu jsem ještě počítala s tím, že pojedeme vlakem, ale na tento týden jsem objednala autobus. Takže ten čas 6.40 neplatí, platí 7.15, co mají dneska děti v žákovské knížce. Takže dnešní informace v žákovské knížce je ta platná. Takže 7.15 odjezd a příjezd plánuji tak po 14. hodině, ale kdy přesně, prostě až přijedeme, tak přijedeme. Kdyby něco, se dám vědět, čísla na vás mám. Takže to je asi ode mě všechno. Rybičky vám posílám a dětičky děkuju, byli jste skvělé rybky a jste moje skvělé děti.